Na svém putování za proměnami našeho kraje k lepšímu už jsme se tentokrát zastavili v Havířovské nemocnici. Podstatně nový kabát tady dostává jednotka dětské intenzivní péče. Dochází k tomu, že vlastně z jedné budovy, kde už byly nevyhovující prostorové podmínky, stavíme vlastně nový objekt, do kterého se tato jednotka intenzivní péče přestěhuje a budou vybaveny nejmodernějšími přístroji tak, aby naši dětští pacienti měli kvalitní péči. Nemocnice Havířov provozuje v současné době už dětskou jednotku intenzivní péče, ale je velice nešťastně umístěná prakticky na druhé straně monobloku, což znamená, že není možné využít synergii pro lékařský i ošetřovatelský personál. Přístavbou a rekonstrukcí, která tady v současné době probíhá, dojde k přesunutí dětské jednotky intenzivní péče právě do přímého sousedství dětské lůžkové stanice. Práce započaly vlastně bouráním stávající dětské jipky, pokračovalo se základy vlastně přístavby, které se prováděly hlubinnými piloty. Dále se provedla zaklová deska, prefabrikovaná konstrukce a ta je vyplněná obvodovým zdívem Zitongu. Zkusím vás trošku virtuálně tou stavbou provést. V navaznosti na dětské oddělení přijdete do takzvaného filtru, kde budou pokoje pro lékařský personál, potom pro ošetřovatelský personál, toalety, jak pro personál, tak pro pacienty. Vnímáš mě, víš, kde seš, ležíš na jipce, my si tě tu teďka budeme 2 hodiny měřit, hlídat, ano. Mamka je tady u tebe, bude tě tady taky hlídat, jo. Ale protože přítomnost rodičů je u dětských pacientů vždy žádoucí, myslí se samozřejmě při rekonstrukci i na ně. Potom budou nějaké technické místnosti, sklady, kde například budou umístěny přístroje, které musí být neustále na nabíječkách a podobně. No a potom projdeme do té nové části, do té přístavby, kde je 5 boxů jipkových, z toho 1 nebo 2 můžou být dokonce 2 lůžkové. Na všechny z těchto boxů uvidí sesterna, která je koncipovaná formou recepce. Budeme teďka dělat terénní úpravy, chodníky, nově tady přibyl baby box, jo, dětský, který nebyl původně naplánovaný, takže je tady dodatečně zabudován a bude se tam dělat zastěna, aby to bylo intimní prostředí pro tu maminku, která to jde odložit. Žádné zásadnější problémy stavební tým v průběhu rekonstrukčních prací řešit nemusel. No maxima je napojování na stávající zařízení, vybavení, jo, museli jsme hledat stávající kanalizace, jo, stávající vodu, aby jsme se mohli napojit, na nějaké problémy nebyly. Hlubinné zakládání probíhalo bez problémů. Jo, tam akorát byla trošku změna, protože měly být základy vetknuté do pevného podloží, ale to bylo dost hluboko, takže jsme nakonec změnili systém, že se udělali základy, ty piloty jsou dějí hrubší a fungovají jako formou tření. Havířovská nemocnice má přímý spád kolem 90 tisíc obyvatel. Takový ten normální rádius, který počítáme, je 130 tisíc obyvatel. Na jednotce dětské intenzivní péče se hospitalizují pacienti od věku 0 až do 19. narozenin. V minulém roce jsme měli na jednotce intenzivní péče 561 hospitalizací plus zhruba stejný počet hospitalizací týkajících se dospávání po operačních zákrocích. Osvěžme si terminologii a připomeňme si, že ty opravdu nejtěžší případy přijmou v nemocnici přímo na ARO, anesteticko-resuscitační oddělení. Jipka, jak vyplývá z jejího názvu, slouží jako oddělení, kde už nejde o přímé ohrožení života, ale intenzivní péči a monitorování stavu pacienta lékaři přesto považují ještě po nějakou dobu za nezbytné. Týká se to diagnóz například respiračních anebo diagnóz týkajících se interny. To znamená bolení břicha až po nějaké průjmové onemocnění a podobně. Už vlastně podle počtu těch hospitalizací, které tak nějak průměrně za rok tady jsou, tak dostupnost péče musí být zajištěná, to znamená personál bude připraven. Samozřejmě nikdy to není tak, že byste měl každý den průměrně 2 pacienty,
Někdy se jich sejde více a jednotka je plná, někdy se jich sejde méně a práce je prostě méně. Nicméně disponibilita naší jednotky musí být zabezpečena kontinuálně pořád. Havířov je nejmladší město v republice. Jeho rozmach je zpět s 60. lety 20. století. V té době vlastně vznikla i tato nemocnice. V současné době má Havířovská nemocnice 430 lůžek. Mezi výkladní skříně naší nemocnice patří například psychiatrie, máme nadstandardní nebo nadregionálně skvělou urologii, máme výborně vybavenou radiologii a nesmím zapomenout samozřejmě i na dětské oddělení. Právě do něj je začleněna i dětská jipka, jejíž rekonstrukci sledujeme. A chloubou havířovských zdravotníků je i zdejší daleko široko vyhlášené dětské sportovní lékařství. Zároveň bych chtěl říct, že taková specialita přímo jednotky intenzivní péče pro děti je taková, že po sekcích, to znamená lidově řečeno po císařských řezech, náš personál, pokud to dovoluje zdravotní stav maminky i miminka, tak okamžitě dovoluje kontakt kůži na kůži, to znamená přiloží mamince dítě do náruče a ta ho tam má tak dlouho, jak sama uzná za vhodné nebo jak je potřeba. A to se v mnohých zdravotnických zařízeních dosud neděje. Tak zatím harmonogram držíme, trufám si říct, že jsme trošku popředu, jo, takže konečný termín je v srpen 23, jo, což si myslím, že je jako reálné. Je tady vlastně komplexní výstavba od terénních úprav, hrubá stavba, po obklady, malby, elektrikařské práce, obkladačské práce, jo, až po vlastně vybavení, nabytku a osvětlení a vlastně spuštění do provozu. Celkové náklady představují částku 52 milionů korun a předpokládáme, že do 9. měsíce letošního roku tato stavba bude dokončena a bude sloužit našim klientům. Natáčíme v těsném sousedství areálu Havířovské nemocnice a to investiční akci, která se jí a jejího chodu velmi silně týká. Taková čistička odpadních vod je totiž pro nemocnici neméně důležitý segment než leckterý pavilon. Stará čistička už nevyhovovala ani hygienickým potřebám a všem technickým normám, které platí, a z toho důvodu se muselo přistoupit k celkové rekonstrukci. Zahájili jsme rekonstrukci v loňském roce v 11. měsíci a předpokládáme, že v 11. měsíci letošního roku tuto stavbu dokončíme. Čistírna odpadních vod v naší nemocnici vznikla v době výstavby celé nemocnice. Konkrétně tato čistírna byla zrealizována v roce 1967, to znamená dneska je to 56 let, co je v provozu, a v podstatě od začátku jede na stejné technologii bez nějakých větších koncepčních zásahů, pouze jsme se o ní starali formou údržby. Dosud fungoval celý proces tak, že se sem zhromáždili infekční vody z celé nemocnice a čekalo je mechanické čištění. Kdy na česlech se seškrabovaly z hrabky, potom odpadní vody pokračovaly dál do odkalovacích a usazovacích nádrží, kde následuje bakteriální čištění, a potom se odpadní vody přečerpají do chlorační stanice, kde se silným chlorovým roztokem tyto vody napustily a vyčistily. Kaly, které vznikly, tak šly potom do další budovy, do takových velkých tanků, a tam byly takzvaně sterilizovány prostřednictvím horké vodní páry. Stará čistírna odpadních vod znamenala neúměrně vysoké finanční nároky, zejména kvůli nutné 12-hodinové přítomnosti zaměstnanců obsluhy. Dnes stačí, aby na pracovišti byly hodinu a půl. Kromě toho se zbavíme velmi nákladného používání páry a i samotná chemická technologie čištění se dostává vlastně do dnešní doby, kdy místo chlornanu sodného se bude v daleko větší míře používat šetrnější a účinnější chlordioxid. Výsledkem celé generální rekonstrukce čistírny odpadních vod bude v podstatě přesun technologie čištění z těchto bazénů, z těchto odkalovacích a usazovacích nádrží do podzemí, pod tamten nový objekt. To znamená, že zároveň plocha pro odpar nějakých nevábně vonících látek se zmenší v podstatě na méně než čtvrtinu. Na to si
V podstatě při souběhu klimatických okolností v současné době stěžují i okolní obyvatele. Takže na to se asi rádi zvyknou. Věřím, že ano, protože když bude technologie zabudovaná pod zemí, tak dopad na okolí bude naprosto minimální. Celkové náklady představují částku 32 milionů korun a jsou plně hrazeny z rozpočtu Moravskoslezského kraje. Zakarpatská oblastní rada připravuje vznik rehabilitačního centra, ve kterém se budou zotavovat vojáci a lidé, kteří utrpěli zranění ve válce na Ukrajině. Rehabilitační centrum vznikne v Užhorodě. Jeho vybudování bude stát zhruba 36 milionů korun. Mezi podporovatele se připojil i Moravskoslezský kraj. Svému partnerskému regionu z krajského rozpočtu přispěje 7 milionů korun. Více k tématu hejtman kraje Jan Krkoška. Náš kraj se Zakarpatskou oblastí spolupracuje od roku 2018 a já jsem rád, že opět můžeme svým partnerům nabídnout konkrétní pomoc. Je to projev solidarity i přátelství. Věřím, že bude mít pozitivní vliv na životy místních obyvatel. Je jasnou zprávou, že nám dění na Ukrajině není lhostejné. Sezóna letních koncertů a festivalů pod širým nebem je tady. A ovšem ani v Petřvaldu nemohli zůstat pozadu. Jako už tradičně odstartoval sérii těchto oblíbených letních akcí rockově metalový festival nazvaný Letní otvírák. V programu, jehož headlinerem je kultovní Arakain, jistě můžeme očekávat, že také ostatní kapely nebudou z nikterak vymeklého těsta. Přesně tak, tohle petřvalské letní odpoledne bylo dalším důkazem toho, že v tomto případě, když vrána k vráně sedá, tak se festák vydaří. Sestava účinkujících kapel potěšila to nejtvrdší jádro místních fanoušků roku a metal maniaků. Dneska vlastně máte možnost na petřvalském otvíráku, což je takový rockový festival, který jsme každoročně pořádáme městem, a dneska se lidi můžou těšit na kapely, které jsme jim vybrali, jako například Ahart. Bude tady vystupovat také Rammstein Revival a celá akce bude zakončena Arakainem. Tak vlastně otvírák, tady už byla druhá kapela dneska, co hraje, dnes jich máme celkem pět. Je to akce, která má v Petřvaldě dlouhou tradici a myslím si, že se těší velké oblibě mezi lidmi. Je to fakt tady pěkné, mi se to líbí. Ta dramaturgie je hodně tvrdá, kdo se na ní podílí, kdo to vytváří? Tak podělíme se samozřejmě s pracovníky z Střediska kultury. Snažíme se nabídnout lidem v Petřvaldě jak rockovou hudbu, tak i takovou tu hudbu popovou, kdy vlastně tu popovou hudbu zase vybíráme spíš na ten tradic. A dneska si právě můžou to své srdce ti pravní rockeři tady najít. Je to skvělé, jako hlavně jsou perfektní lidi. To je neuvěřitelné, jako kolik se tady sešlo lidí. Odpoledne ještě před chvilkou pršelo a hlavně se perfektně bavili. To je bomba prostě, to je vždycky zážitek. Petřvalské letní otvíráky si za léta své tradice vydobily tak dobré jméno, znamenající každoroční obrovskou návštěvnost, že i letošnímu ročníku pomohl Moravskoslezský kraj finanční dotací. Krajští zastupitelé rozdělili bezmála 2 miliony korun na sociální podnikání v regionu. Moravskoslezský kraj tak i letos přispěje k zaměstnávání osob s tělesným nebo sociálním znevýhodněním. Krajské peníze poslouží na nákup vybavení sociálních podniků nebo stavební úpravy chráněných pracovišť. Více k tématu náměstek hejtmana pro sociální oblast Jiří Navrátil. Každý z nás si zaslouží práci, i člověk s tělesným, zdravotním a mentálním postižením. Proto jsme se rozhodli, že budeme podporovat tzv. Sociální podnikání. Do něho v letošním roce kraj uvolnil 2 miliony korun. Za to právě úspěšní žadatelé pořídí průmyslové vyšívací stroje, elektrické nastavitelné stoly, automobily, pokosové pily, lednice s mrazícím boxem anebo chladící vitríny.